Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem ze hry Total War Warhammer 3 a ze Let's Play za Prince Demonů. Já tady teďka dvě kola čekám, počkáme, než se nám navarbují splozenci, cínčů splozenec, není jeden, je jich 16, naštěstí. A pak vyrazíme asi do nějakého, sbírat nějakou duši. Pravděpodobně ke Kornovi možná, tam to znám, tam vím, jak to chodí. I když se mi to nepovedlo za Ogry, tam to bylo blbý s Ograma, ale tady se to jistě povede. Ta armáda zatím není nejsilnější, chtěl by to lepší asi jednotky, ale teď už jako teď zrovna nemáme asi moc šancí to nějak měnit, zbývá 7 kol, bylo by dobrý tam je co nejdříve. Tady ještě Stick Esling se mě snaží asi nějak dostat, tak uvidíme. Možná něco postavíme v hlavní budově, v hlavním městě máme tady něco, co můžeme stavět, nebo tady. Fjord ledových draků, ten je tady, co tady je za zajímavou budovu ještě. Já vůbec nemám tenhle řetězec, ale ten v malý budově je asi k ničemu. Můžeme tady postavit obranu, to si tady možná asi nechávám tak jako do budoucna, že tady postavím nějakou obranu, protože jestli by mi na to budou jezdit, ale ono to je dost jako z ruky už pro ně, pro ty nájezdníky tady v podobě Nordlandu a teď jsou zaměstnaný celkem, tak asi možná na to nebudou mít čas, nevím, uvidíme. A jinde postavit něco, co dělá tohle z toho. Jo, ty Slanešovy peklochodce, já mám, co mám za tu jízdu tady u něho? To jsou Slanešovy hledačky. Slanešovy hledačky, počkej, kdy jsme to měli doprčit, ne, to nebylo tady, to bylo tady. To je tohle z toho, ok, to tam můžeme postavit, tak postavíme tohle z toho, postupně to vylepšíme. Dobrá, tady ta karmínová věž, tam ovládání mi tam leze dolů. Teoreticky tady můžeme postavit i tohle. To by bylo fajn, to mi zajistí nějakou posádku, což je dobrý, to je priorita pro mě. A tady na Černý strži je dost malá posádka, takže to tam postavíme, ok. Výborně, tak jo. Kdo se mi může hejbat? Ty akorát. Jo, a to je všechno. Dobrá. Tak samozřejmě hra mi kazí plány, že jo, jak jinak. Nemůže to být jednoduchý. Když už se mi tady doverbovala ta jednotka, tak se mi tam objevila zase nepřátelská armáda. No tak to je paráda. To byste se z toho fakt jako picli. Co nám to přidává? Velení, sílu zbraně, rychlost sílu zbraně, útok zblízka. Maximální útok dáme tady. To bych se z toho picnul normálně, tady tahle armáda. Tak tam zkusíme, já tam nedojedu úplně, tak já tam zkusím zajet na přepad. Uvidíme, to je 25%, to není vidět, 25%, já si furt pletu přepad a nájezd. Nevím proč. 25 a 50%, těli mi tam štvou trošku, no pátý kolo, každých 5 kol vlastně vystupujou z toho ty armády, jsem to úplně zapomněl. Tak, tady můžeme s tímhle agentem něco provést, co máš? Útok na jednotky, tak zkusíme útok na jednotky. Můžeme zabít i někoho, to je paráda, tak jo, toho zabijeme. Úspěch. Tady budeme dělat paseku trošku. Útok na posádku. Co máš zajímavého? Nurglové snosítky. OK. Nurglingové snosítky, tak. Co je tohle? To jsou jenom kouzla. Měl nějakou schopnost šířit mor nebo něco, to by bylo dobrý. Tak, další. Bylo by dobrý, kdyby šlo jako uspat nějak ty jednotky, jako v civilizaci třeba, aby mi to furt nenabízelo. Útok na jednotky zkusíme, neúspěch, to je paráda. Tak příště to musím zkusit znova. A počkej, ale tady já mám ještě jednotku. Tady, ano, to mi nenabídlo. Tady jsem se chtěl podívat. Tady je totiž takový sněm. Tady je takový sjezd, sraz všech možných agentů. To je, co tady všichni dělají, tyjo, ale 20%, ok. Co na tebe? 17%. A na tebe? 19%? Marienburg? Tam se nedostanu ani 18. Tyhle bestie? Ne, armády odpadlíků, ok. 42%, no výborně, ale tam se nedostanu, tak zůstaneme tady. Nebo se pohneme trošku sem. Tak. Počkej, já chci zrušit ten... Tady. Tak.
Tak zhoršili to zaměřování tam, ten hitbox toho celého. To je asi všechno, že jo? Tenhle démon mě tady štve, tak uvidíme, co udělá. Já se tam snad nedostanu, já se tam musím dostat rychle do toho pitomýho. Těm démonům, ale já to možná už ani nestínu za ty 4 kola, nebo 3 kola v podstatě vlastně, protože teďka budu muset dohodat neútočení, skavení. Jako proč ne, já s nima nemusím mít nic, jako žádnou válku teďka, nabídli mi litr je dobrý, beru. Tak, přepad, pojďme. Ne, on se pohl dál, do prčic, já musím zabít. A to sekání té hry je fakt čím dál tím horší. Oni prej vydali jako nějaký optimalizační patch nebo co. Nebo že po nějakém tom patchi se optimalizace měla jako zlepšit, ale sorry, 1 FPS a 3 FPS, jako to není, to ne no. Možná na některých sestavách jako třeba jo. Je to možný. Já musím zastavit ty, ale já ho nezastavím. Já tam hlavně ani nevidím. Počkej, to otočíme. Nerad otáčím tu kameru, jenže on ustoupí totiž, že jo. To je špatný. Třeba potřeba, aby to kolo aspoň tady vydrželo, ten... Prčis, tak to zkusíme, on ustoupí, ale... Neustoupí, okej. Okay. Ztráty nižší automatické rozhodnutí, tak já to beru teda šéfe. Hele, můžeme využít ještě tohle sto, můžeme si vzít nějakou jednotku, jestli na to máme. Tak ty nurglingy vezmeme aspoň, svedeme. Tak. No, dobrý, to budou tak 2 kola. Prčic. Potřebujeme slávu. Dáme Kornovi slávu. Ať ho dosáhneme co nejrychlejc. Na maximum. Tak, a my se můžeme pohnout do města, to bude rychlejší asi. Já jsem toho mohl ještě oslabit vlastně pomocí tohohle. Já nemůžu. Počkej, pochodovým můžu, pochodovým se tam dostaneme, tak. Yes, trošičku to zlepšilo, to doplňování. Já teď nevím, jestli budeme schopni, jestli máme 3 kola na toto dokončit, nebo jestli tam můžeme být i potom, co ty trhliny zmizí. No, uvidíme. Budeme ke Kornovi. Ne, tam už byla duše získána, shit. OK, takže tam už nemůžeme. Zatím všichni mají po jedné duši, nikdo nezískal ještě 2, no je času ještě dost, takže oni to asi získají. Ale tak vstoupíme do říše čaroděje asi. Asi jo, zkusíme to, tam jsem ještě nebyl, no tak uvidíme, to bude sranda. Tam ani nevím, jaký to bude. Trust not your senses, for the intricate magics of the great sorcerer reshape reality around. No, ona už je tady u toho, ne? Asi, sakra. Stay on the right path as you fight through many hued islands to stand triumphant before the impossible fortress. There, Jinchi's favored demon prince, the librarian, stands sentinel. Slay him to claim his soul. Takže co? Takže tam jenom přijedu a zabiju ho, nebo? Ot? To nebude tak jednoduchý, ne? Nemožná pevnost, najdi... Držte hubu. Najdi cestu k nemožné pevnosti, vyzvi na souboj knihovníka, jasně blablabla, skryté stezky, využij body teleportovacího střediska k pohybu mezi cínčovým... pohybu po Cínčově říši směrem k nemožné pevnosti. Každé středisko je propojené s dalším na některém z různých ostrovů v říši pána proměn, ok? Takže budeme skákat nějaký ostrůvka na ostrůvek. Záhadné magické znaky nad nimi ti pomohou najít cestu. A je logická hadanka. Pohybuj se rychle, neboť ostatní by mohli bludiště rozluštit dřív než ty. No to už asi rozluštili, ona už je u toho, takže to byl asi je konec už. Jak se budeš různě pohybovat po této říši a navštívíš myriádu podivných míst, můžeš díky tomu od pána proměn získat požehnání nebo nabídky.
Odměny jsou různé od doplnění ztrát po odhalení strategických, odhalení skrytých magických znaků nad každým střediskem. Příliš se však neloudej, protože ostatní by se mohli pokusit najít přímější cestu. Okay. Nevítaní návštěvníci, nečeká tě tu žádné vřelé uvítání. Zajisté na tebe zaútočí cínčovi démonické zástupy. Připrav se na boj na zmatených bojištích, sužovaných magickými bouřemi. Hrůzné panství. Říše chaosu není místo pro smrtelníky, dokonce i démoni se v říších soupeřících bohů stěží protloukají. Čím delší dobu, zde se jasně okolí. Takže... Jo, okay. S cínčem se pořádně ještě nebojoval. Za něj a proti němu. Tak, Falco nás tady to. Tohle to je co teda? My musíme porazit prvé tu armádu, jestli evidentně. Ok, to vypadá jako nějaký základ. Já se nemůžu hejbat ze začátku vlastně. Ježíš Maria. Počkej, ale musím to udělat tak, abychom... Tak. Abychom to resetovali. Dobrá, Zlohnis. Můžeš zautočit na něj, 78. Cool. A tady se nám usídlil další hnilobnej hnusák. Takže já pravděpodobně vezmu pevnost osudu a zautočíme na něj, protože už tady získáme nějaký ztráty. To bychom měli vyhrát, střední ztráty, teda pěrhovo vítězství, ale a je dobrý. Žádný nebezpečí tady nehrozí. A vezmeme Nurglovu slávu, získali jsme nějaký peníze, ten krásný. A někam to investujeme. Zmařené spiknutí, tvůj nejspolehlivější stoupenec před tebe dovleče zmláceného démona, kterého přistihl, jak se proti tobě snaží pletichařit, aby tě sesadil. Nevzrušeně zrád si rozpářeš hrudník, zatímco naposledy lapá podechu přemýšlíš, jak nejlépe využít jeho démonickou esenci. Pozři jeho srdce, naplnění skázonostnými silami, pohybový dosah, to je super. A nebo odměň svého stoupence, ne, pohybový dosah. Tak, úkol byl zrušen, ano, nás to vyplivlo z té cínčovy říše, bohužel, páči někdo získal asi duši. Jo, ok, ale ledový dvůr získal, ale všichni mají po jednom zatím, tak to je docela dobrý aspoň. Je tam někdo ve Slanošově jsou. Jo, a jeden je v Nurglově, jo. A Kornovu už získal někdo, ok. No. Takže teďka musíme doufat, že nezískají tu Slanešovu, nebo tam jít oxidovat, ale já už jsem tam byl, takže já tam nemůžu asi jít už, co? Počkej, kdo byl zavražděn? Oh no, někdo byl zavražděn. Zlohnis! Oni by zabili Zlohnise! Ty svinucho! Level? Počkej, ne level 1 tady. Level 7, okej. No tak musíme jít tady, počkej, tak zkusíme ještě se podívat, jestli můžeme vstoupit znovu do té, vstoupit do toho a zkusit to tam jako trošku je pocuchat, jestli to půjde, nevím. Protože já asi nestíhám, oni jsou dole, a oni jsou, Kata je dole, ale... Ten je tady. Ale s tím já mám dohodu o netučení, takže to je smůla. Kataj, tam se nedostanu. Co když se mi podaří? Jenže ona už to dobojuje teďka. Prčic, ta bude mít dvě duše. Kurník. No nic. Jsem chtěl získat nějaký aspoň peníze z toho. By se zadařilo. Tohle šmejda. No pak my musíme zabrat tohle sídlo, to je jasný. A spojit celou provinci. No tak od Slaneše mě to taky vyhodilo a severní provincie získává duši. Takže mají dvě, ano. Ještě dva jsou u Nurgla, no. Ach jo, no víte co, my jdeme zabít tohle šmejda, jdeme zabrat tohle z toho a bude už dost tady, jdeme tam. S tebou. Můžeme na něj, můžeme zautočit na jednotky, aspoň vylevuješ trošku. Tady je Jouda jeden nějaký. To byl úspěch, tam byl nějaký agent, myslím, že... To jsem chtěl sejmout, ale on zmizel, asi ho zabil někdo, dobrá, úkladná vražda, dej to tam, útok na jednotky, ten je v loji, ten nevím, co tady vytváří. Chlapec, tak další, tebe nechci, další, tebe chci, ty tady můžeš zkusit zabít někoho. Dalšího 45% to je slušný, úspěch, paráda, hezky levelujeme.
Hezky levelujeme. Jo, s tebou. Zkusíme pozbírat nějaký ty poklady tady. Tady je poklad. Tady jsou poklady. A je pokladů, ty kráso. Počítač to nezbírá. Není tady nějaký poklad ještě schovaný? Asi ne. Tak můžeme vzít pochodový. Nebo plnou, jak se to jmenuje, plná rychlost. Sem dojedeme. Dobrá, tak jo. Tak snad nezískají další taky duše, protože když má jeden, dvě duše, tak by, tak to ještě OK, ale když už bych měl víc, dvě duše, tak by bylo špatný, no. Zakázaná citadela má nějaké nějakou posádku, je tady armáda, i to není špatný, a my tam zaútočíme, čekej. Já mám spoustu zase nových věcí, tohle je fakt šílený, to... Tenhle ten přehled celý, tohle bych chtěl trošku předělat. Těch věcí je tolik a je v tom strašný bordel, já nevím, jo, je těžko jako zjišťovat, co je dobrý, co je blbý a tak dále, co se, jo, třeba já teďka mám vybavený nějaký, já mám dva sety vybavený, ale když najedu vlastně na další nějaký set, tak já nevím, jestli to ty sety přepíše nebo nepřepíše, jo, jestli bylo by dobrý, kdyby tady ukazovalo, že mám nějaký jiný vybraný set už, protože já si pamatuju, že mám levou pravou ruku vybranou vlastně tady, že jo, no a nohy a tady jsou levá pravá ruka a zbraň, jenže zbraň mám zase u tohohle setu, jo, takže ne, tady mám ocas křídla, počkej, tak kde mám ještě zbraň, zbraň mám zase u tohohle setu, ne, to je tady, to jsem vybral, tak počkej, tady mám jinou zbraň, proč mám tady tuhle zbraň? Já nevím, ok. Filtry by to ještě chtělo. Dobrý, asi možná nějak jako udělat. Nebo to rozdělit prostě na nějaký, jako zjednodušit to víc to rozdělení ve smyslu, tady máte víc magický předměty, víc obraný předměty, víc útočný předměty, jo, a tak dále prostě. Nějaký kategorie udělat nebo něco, nejenom podle... Nejenom podle toho, kam to patří, do jakého slotu. Nevím. Šlo by to asi líp udělat ještě. Teď v tomhle množství věcí, které tam oni přidávají, nebo které se tam objevují, mi to přijde jako děsný chaos. Což ano, hrajeme za chaos, ale je to chaos, chaos. Máme 2000. Můžeme někoho naverbovat. Můžeme jednoho samozřejmě, jenom co to jsou lovci mardojerští. 6300, on tam má hodně těch mamutů, já to obklíčím a ona nás zaútočí pravděpodobně, takže... No nic lepšího asi než tohle to nemůžeme, takže takhle, svedeme ty jednotky a dáme obklíčit a uvidíme. Když na nás zaútočí, tak fajn, aspoň nebudeme bojovat ve městě. Když na nás nezaútočí, tak fajn, aspoň uděláme ztráty. Ideální stav. S tebou já bych pak vytvořil nějakou armádu, možná ti něco naverboval nebo něco, ale zatím já mně se líbí ty příjmy, protože můžu aspoň stavět ty budovy. Já chci nějakou větší šanci do prčic. 22%, šance 6% na zranění. 25, zkusíme tohle. Kritický úspěch, no výborně, ty bláho, úkladná vražda zvedneme zase. Tak, dobrý, je krásný. A tady míří na nás armáda, no. Ta na nás mířit může. Já to stejně nemůžu vzít pomocí pochodovýho, takže tam jenom dojedeme. Tady je další poklad, jo, ten je daleko. Na diplomaci jsem už dlouho nekoukal, jestli se tam něco náhodou nezměnilo, nebo nemůžem něco dělat. Nikdo se nechce stát naším vazalem, skejveni na tom jsou nejlíp, co se tohle týče, ale... Nice part parts. Mají dobře nadrbovaný. A já tady mám už plný přebytek, už jenom čekám na 16 000 peněz, což bude chvilku trvat, no, takže... další kolo, uvidíme, jestli na nás zaútočí.
A útočí na nás, ale úplně někde jinde, to jsem si nevšiml vůbec. Kostia na nás útočí, ajajaj. Kurňa. No a teďka, když jsem měl chvilku klidu, tak na mě zautočí. Máme nějaký 2000, on má samý silný moc jednotky, ty lučišníky můžeme odverbovat akorát. Tak takhle. Statečná porážka a vyšší ztráty, no. Jak to bude vypadat, no, samozřejmě všechno. Při porážce, že? No, tak jo, tak se bude muset bránit. Kostu neporazíme. To jeho armádu asi taky ne, ale můžeme zkusit způsobit co největší ztráty, no. Tak jdeme na to. Škoda, že nevidím ztráty toho. Ale asi by o nic nepřišel, evidentně. Tak jdeme. No, tohle je pěkně blbá pevnost na bránění. Samozřejmě, to jsme dobývali. Přístup ze 4 směrů. Raz, dva, tři, čtyři. Nepřítel rozmístil jednotky do 3 směrů. Nevím, jestli má něco, může mít něco skrytýho. Pravděpodobně asi nemá žádný plížící se jednotky, takže dobrý. Já jsem rozmístil, prvé jsem uvažoval, že bych bránil vlastně jenom střed, ale to by asi nebylo úplně ideální, pač má převahu. Takže to zkusíme bránit v těch přístupových bodech, těch úzkých přístupových bodech, protože nepřítel nemá žádný letecký jednotky, to znamená, nemůže mě obejít, má jezdecký jednotky, může mě jako obět, to jo, to by mohl, to možná udělá tady s těmahle jezdcema, to, ale to má velkou trasu, nevím, jestli může přes tohle jet, možná tady přes tohle se může. Takže to by trvalo dlouho, já tady mám připravený ty psy chaosu, který by případně to objeli sami a zautočili do týle. Tady máme nejslabší místo, tady jsou jedni válečníci chaosu plus marodéři, Slanešovi a Nurglingové, tak ty to tady budou bránit, necháme když tak ty jednotky vejít trošku dovnitř a pak je z boku napadneme, nebudem se bránit přímo jako v tom takzvaným choke pointu, že jo, v tom hrdle, v tom úzkém bodě. Tady ovšem už budeme, tady máme dva válečníky chaosu plus dva krvelační plus ještě třetí krvelační. Takže ty to tady budou bránit, uvidíme, že tady má tři regimenty plus dva hrdiny, no tady má. No ale největší síla je tady, kde na nás čekají samý sáně a carský stráže a jízda a všechno možný, takže tady to bráníme třema regimentama válečníků chaosu, respektive čtyřma, tady jedna v záloze a dva střelecký regimenty plus náš boss pro zvednutí morálky velení. No tak uvidíme, ale pravděpodobně to stačit nebude. Věž jsem postavil zde, takže ta by mohla, nevím jaký má dostřel, tam nevidím úplně. Ta má už dostatečný dostřel. Ta by mohla začít střílet na něco. Problém u těch chaosáků je, že oni mají, nebo u těch kyslevanů, že mají všechno střelecký, takže takže uvidíme, no. Naši střelci se pokusí, musíme to zablokovat. On tam má kouzla taky, takže to je taky blbý, že jo. A to samozřejmě pro nás bude trošku pitomé. Tak, váleční psi chaosu nejspíše pošleme, já nevím, jestli tady budou k něčemu užitečný, pravděpodobně úplně, a tady jsou střelci, tady bychom to mohli zkusit nějak dozad jim dojet. Tady se musíme držet dlouho, ale nevím jak dlouho se udržíme. Palte na ty silnější regimenty. A vy všichni bojujte s tímhle regimentem, ten zmasakrujte. Wow, on mu podpořil morálku. Brutál. Tak, tady už se bojuje. Kostia zajel dovnitř. Můžeme tam dojet takhle? Dá se tam nějak jako dojít? Ty střelci mě tady trošku budou štvát. Tak, tady to prochází skrz. Běžte dopředu, protože vy musíte
engage note tu ty nepřátelé jako první. Oni to rozdělujou, takže to je nemilé a střelci na nás. On je má všude rozdělený ty střelce. To je pitomí. To není dobrý. Ty marodéři nevydržej proti carský stráži s velkýma zbraněma. My nevydržej ani ty kordové válečníci proti těm střelcům tady. To je špatný. Tahle strana je na tom velmi bledě. Můj boss je bez nějakýho... Proč šli tak blízko? Můžete mi to někdo vysvětlit? Proč šli ty vole tak blízko? Když utočej na ten regiment tam. To chování jednotek tady. To je super. A tady má spousta střelců. Zkuste jim zajet dozad, ale to asi nebude úplně ideální. Tak, dva regimenty poražený, ty jízdy. Tady se držíme. Tady je to špatný. Já můžu stavět věže, zapomínám. Jedna věž. Tahle věž by měla střílet, prosím, pěkně na ty střelecké jednotky tady taky, abychom je zmasakrovali. O tu pěchotu se tady postaráme, ale... Já jsem ty psi měl poslat spíš sem tady. To byl původní plán, že je pošlu sem, ale nakonec jsem si to rozmyslel. Chtěl jsem podpořit ten hlavní boj a no. A je musíme zadržet. Tak přijď do střelců, dělejte. Překvapení ze zádu, hoši. Užijte si to. A psi jsou slabí, takže ty nic moc neudělej, ale aspoň něco. Tady se držíme, další regiment ztrácí. Tady už se stahují naše jednotky, bohužel. Ale držíme, by bylo dobrý udělat výpad proti těm střelcům, jestli by se zadařilo. Jestli se tam protlače, já si nejsem jistý, že by se jim to podařilo. A tady už jsme se rozpadli, to je pitomí. Tady jsem myslel, že se udržíme trošku. Ale evidentně ne. Psi už se stahujou, ty nevydrželi proti ním. Ale možná odlákají část těch střelců, na chvíli aspoň, případně. Tady se docela držíme a já se odvážím stáhnout tuhle jednotku sem. Já se odvážím o to. Kordovi krvelační se tam dostali. A musíte je zabít, dělejte, honem, šup. Ty nám dělali paseku. V těch řadách. Tady už se to taky lehce rozpadá, bohužel. Tu věž jsem tady chtěl postavit, ale nakonec se... Nakonec ne, postavíme ji tady ještě, nebo je lepší postavit někde jinde aktuálně. Tahle věž teďka střílí po čem? Nejsem si jistý po tomhle. Tak palte dál, palte dál. Tady máme věž, která střílí po čem? Byste mohli střílet po tomhle. Tak, no a tahle věž... Nevím, jestli mi ještě k něčemu bude dobrá, když ji teďka postavím. Snad jo. Dobrá. Mám někde ještě ty jednotky, které se stahovaly? Ty jsou mimo tyhle ty jednotky, dobrá. Ty už se stahujou. Tady samozřejmě nám nejde ani tak o to vyhrát, ale spíš udělat maximální ztráty. Palte na kostiu, palte na kostiu. Nebo bojujte s kostiou hlavně. Dobrá, tady se to podařilo nějak zastavit a tady už pronikají asi díky těm jejich saním. OK.
Je postavená věž. 22 vteřin. Jednotky se snaží projít tady. Já jsem stáhl celý ten regiment těch kornových válečníků chaosu. A tady už se jim daří probít se. Tady už je to špatné. Tady pravděpodobně brzy přijdeme o všechno. Palte na ně dál. Toho kosťu bychom mohli zabít, ale asi se nepodaří. Snaží se ho sejmout. Ale to je obtížné. To se jim podařilo zbourat. Co ta věž? Můžeme na něco útočit? Tam teče láva. Tady se probojujeme až sem. Dobrá. A tady už se ustupuje úplně. Tady už moje jednotky jsou v loji. Škoda. Hrdina se tam drží, ale ten se neudrží a ty jednotky už jsou rozprášený, bohužel. Kostius se nám nepodařilo zabít. Ta věž by mohla, kde je, třeba párkrát zasáhnout ještě. A už je konec asi. Hrdina se, a už morálka taky nedoháje, jo. Dobrá, takže bránili jsme se statečně, celých 8 minut. Statečná porážka, ano. Uvidíme, jaký jsme udělali ztráty, snad velký. Hrdinu jsme zabili, ty bláho, tenhle regiment jsme vymlátili. Tenhle možná, 4 regimenty, 5 regimentů možná, budeme si držet pěsti. Pa. Nebylo to zas tak špatná bitva, asi bych řekl. Nebylo to zas úplně zřejmě úžasný, ale ta kyslevská armáda nebyla super jako slabá, nebo ty jednotky nejsou, ta pěchota, to je jich těžká pěchota, že jo, střelci jsou dobrý, ksáni jsou dobrý, jezdci jsou taky dobrý, takže hrdina, mrtvej, jeden regiment, druhý, třetí, čtvrtý, ok, dobrý, 4 regimenty a spoustu jsme jich málem zabili, škoda. On to co, obsadí nebo vyplení? Asi vyplenil. Nejspíš jo. Bohužel můj hrdina je na druhý straně. A on tady má druhou armádu? Vyplenil to, ok. On tady má druhou velkou armádu, to si dělá srandu. Oj. Můžeme ho útok na jednotky, to nemůžeme udělat, protože on to teďka dělal, ok. Tak pošleme sem. Ne, čekej, však. Tady je hrdina. Taky nemůže? Jak to, že nemůže? Asi uspěl teďka minulý kolo, vlastně ten můj. Tak, dobrá, my jsme tady. Pyrrhovo vítězství, ztráty střední. Jestli to nechce upřímně dobývat. Jakože, já zruším obléhání. Já se musím vrátit, abych zabil ten Kyslev. Ten mě tam vadí víc než zisk. Než zisk tohodle. Protože ten Kyslev tam může pokračovat dál a to by byl problém. Takže zrušíme obléhání. A půjdeme na ten Kyslev. Dobrá, půjdeme sem. On by neměl doplňovat a má ztráty ještě. Takže to by tady snad mělo zafungovat, ok. Tak, s tebou si dojdeme pro poklad. Čekej, tisícovka, hold, bojovat nebudeme, co se dá dělat, že jo? Pak je tady vzadu, ještě extrémně vzadu další poklad, tak si vezmeme i ten. A další hrdinové. Tady jsou další poklady, tyjo, tady bychom s tebou mohli jet. Ok, a abys tady neseděl jenom tak jakože.
Zkusíme. Ty se nevylodíš? Nevylodíš se. Myslím, že by to mohlo. Kdyby ho to tam mohlo šoupnout, nic. Tak, můžeš tady provádět, no, ty jsi minule uspěl, co? Ok, tak nic. Na. Tady tenhle mě štve, jsi k nám... Hej, wait! Kde vzal stráž z paseky? Nordland. Nebo to je Middelland? Nordland. Jak to šibá, vole, elfy? Wow. Co to je? Tak, tady to mám rozbombený, no já to nemůžu opravovat, nebo můžu, ale k čemu, že když mi to možná zabere příští kolo, takže to radši dělat nebudeme. A dáme další kolo. A oni získali duši, slanečci. Oh my. Slanečci získali duši, takže dvě frakce mají dvě duše už. Slanečci a severní provincie. Dobrá. Tak, tady máme co? Jo, tady pokračují dál, on se stáhl. Kostia a Ivana pokračuje dál. Počkej, oni změnili. Tam byl někdo jiný, tu armádu vedl, ne? Nevadí, počkej, podíváme se za nima tady. A zkusíme je... Nevím, jestli útok na jednotky u něho, nebo spíš... zkusíme ukladnou vraždu, jestli tam je velká šance. Tady 47 to by mohlo jít, tak šup. Úspěch, výborně. Dáme si útok na jednotky, to je fajn. A s tebou, ten teleport je horší, ok, takže půjdeme sem. Půjdeme sem a když tak pak zkusíme ten teleport, jestli to půjde, uvidíme. Dobrá. No a objedeme poklady a tím to tady pro dnešek zakončíme, takže já vám děkuji za pozornost. Že jste sledovali tohle video z hry Total War Warhammer 3 a z našeho let's playe za houbový vývar? Wow. Z našeho let's playe za prince démonů jsem nechtěl. No a my se jako vždy... Tady ještě nějaký poklad? Tyvo, tady ještě poklad. My se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.